jede, takhle se tam zmáčkne a je tam, tady vám skočí je. rychlost, ručku. To bude automat. A můžeme vyrazit, přesně tak. A doleva tady. A doprava. Právě jezdil s tou 430 jakoby na okruhu. A kde? To je kousek u toho, ježíš, Příbram. Příbramy. No, tam jsou takový ty... Jo, ale tam je jenom kratičké okruh. Je to no, na chviličku, no, ale jako zase na druhou stranu jako... Ale tam si to neužijete, tam nezkusíte rychlost nic, to vím, to jsme slyšeli od zákazníků. Právě, že to bylo spíš zklamání, no. Tady právě, tady je i ta dálnice a ta dálnice je dobrá, protože tam si vyskočíte taky, jako to je v pohodě. A pak pojedeme na to letiště a tam máme krásné rovinky dvě, jo, takže tam opravdu s krásným povrchem. Víc, no, jako já jsem odmala prostě šílený do aut. Takže tam je povrch pěkný. Ten Nissan je právě jako docela poutal, že tam nejlepší, prostě jako Skyline GTR jako starý, to prostě to je jako Nissan každýho asi malýho kluka, no. Tohle má opravdu krásně zrychlení převodovku dobrou, to vlastně to ty rychlosti slyšíte, jak to tam řadí krásně. A... Já jsem přemýšlel nejdřív právě tu M6, ale to je taky moc pěkná, to je o něco těžší teda, jo, oproti tomu Nissanu, ale řeknu vám zase tam ten zvuk, jo, ty laufy tam u toho Hamanu upravený. Jako ty M6. A je to vlastně největší 553 koní, jo. Právě to mě lákalo nejvíc, no. A je to pohodlný pěkně, jo, takže... Mně hodně nevyšlo to Lambo, to vlastně to bylo jak sněžilo. Aha. Já jsem měl vlastně objednanou jízdu a šel jsem, nebo jako už po cestě prostě bylo 5 cm sněhu. No tak to je na nic, to by nešlo prostě. No pak jsme ještě u Prahy měli bouračku, že do nás vlítnul člověk, takže jsem musel volat. Takže jste volali, takže máte nehodu, že se nedostavíte. Tak to jo. Krásně plynule to řadí. Jo, to je nádhera. No. Oni prostě ty Nissany, to je technika. Ta 430 to je taky hrozně urvaný, to prostě určitě jako, že do toho města to je jako víc se moc na očích. No, právě no. Přitom tady to je prostě auto, je přitom právě úplně decentní, tak člověk na to šlápne. Kolik to má zhruba, jak spotřebu, když tomu člověk dá? No, k 30, no, to právě teče hodně, no. Já měl předtím právě tu čeliku Carlos Sainz, na trojku přeplňovanou a to taky, tam jsem nebyl schopný pod 17 litrů. To si myslím, no. Když tomu člověk občas odevřel za městem, tak to... A pořád po hlavní jsme venku už a najedeme na dálnici. To je právě důležitý. Já už jsem se modlil, já to mám vlastně z toho Loňska už. To jo, to je právě to, co vy nenaplánujete počasí, no. To nevíte, jak bude zítra, takže já mám vždycky na tohle to nevyspětatelný, jo. Dneska to zatím drží celý den, no. To je krásnovice. Jo. To je přesně to, co jsem chtěl. Tak to je důležitý. To je důležitý. Krásně podřadí. A tady doleva se dáme k dálnici. Tady doleva na dálnici, jak tam to auto vyjíždí, takhle zleva. No a tam je takový opart, ono by ještě mohlo něco přijít. No, doufám, že to ještě vydrží aspoň tak 2 hodinky. Čeliku teda nemá. Teda jako čelika na tohle nemá takhle. A na prahu? Na Turnov. Jo. Rovně a pak doleva. A tady to má taky 60 na zadek a 40 na předek, nebo? Jo. To je rozdělený. Dobrá, ta čelika taky. Tam zadní gumy jsem měnil 2krát za rok. No. To věřím, tak tady je to měsíc a půl, 2. Jo, tady se musí víckrát za rok. Za tu sezónu.
má připojovací, bude? Je připojovací, no. Do těch 180, no a i tak se sledují ty zrcátka, jo. Kvůli Passaty tady jezdí taky, jako všude po republice, taky tady občas zabrouzdají. Já si myslím, že Korec u vás ví, tak asi to tady na vás čtyčí. Ale nečíhají, taky se nám to nestalo, že by číhali, ale občas tady projedou. Na druhé straně jsou roztažený, projedeme tou mezerou, otočíme se za nima zpátky a jdeme rovinku zpátky, jo? Tady jenom opatrně při tom nájezdu, mají horší cestu tady. Doprava tady. Tady jezdíte i ty drifty teda? Tady se budou jezdit ty drifty, přesně tak. Tak si můžete přidat už. Před vámi přímo rovně, tak. Přesně tak. Tak to dělejte, to je přesně ono. Vidíte, že stačí plynulé brzdy, že se nemusí na ten pedál tlačit kvůli brzdám. Tohle je prostě úžasný auto, to fakt. A teď zase zpátky. Dozadu zase, jo, až do té druhé zatáčky. Přibrzděte ještě trošku. Dám s tímhle auto, bych se tak vypil. Tam je to opatrně, jest ten kousíček. Šotolina. Tomuhle bych nemohl blížit. Tohle jsem opravdu teda od toho Nissana nečekal. No. Ne? Tak to zatím opravdu u mě vede. No to určitě. Je prostě to jak videohra, to mám není taky prostě rád. jak... Teď jenom zastavte za tu závodu, já to zase